Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Prima, tak já vás vítám v našem improvizovaném televizním studiu. A nejdřív bych vás poprosila, jestli byste představili sebe a potom to, co děláte. Tak já jsem Adam, tohle je Kačka a my máme službu Size ID, což jednoduše řečeno je věc, která umí doporučit správnou velikost oblečení napříč různýma značkama a typama oblečení, protože jak všichni víme, každý výrobce má jiný velikostní standard, jiný velikostní značení a nikdo se v tom nevyzná, takže tohle to řešíme. Jak to prakticky funguje? Nebo ta služba je teda určená vlastně koncovým zákazníkům, jestli tomu rozumím? No, ona ta vize je vlastně propojit ten řetězec od výrobce přes prodejce až k zákazníkovi a vlastně sloužit úplně všem. To znamená, aby ten výrobce vlastně využil Size ID k tomu, kde zadá svoje velikostní standardy a svoje velikostní značení, který on používá. A tuhle tu platformu potom použije výrobce, aby on nemusel řešit to, že musí dávat na web velikostní tabulky a vysvětlovat, jakou velikost si má ten zákazník vybrat. Jasně. A zároveň to použije ten zákazník přímo u toho nákupu a v praxi to použije ten zákazník potom tak, že vytvoří si svůj profil velikostní, kde zadá potřební míry, to udělá jenom jednou a potom už jenom na jedno kliknutí vždycky dostane u jakýkoliv značky prostě, tak tady si kup třeba M-ko, tady si kup 38, aniž by to musel nějak řešit. Bych možná doplnila, že máme jednak aplikaci mobilní, pak máme naši webovou stránku, kde se to dá použít a pak jsme přímo na těch e-shopech. Momentálně na dvou stech e-shopech, kde se přímo při nákupu dá doporučit velikost. To už je pěkný. A jsi říkal, že na začátku je potřeba, aby to tam vlastně zadal ten, přímo ten výrobce, tak už máte pokrytý To v tuhle chvíli to děláme hlavně my. Tohle to bylo trošku ta vize, že potom se přímo do Size ID napojí i výrobci. V tuhle chvíli to vlastně děláme za ně. To znamená, vždycky, když přijde nějaký request, že máme přidat nějakou značku do databáze, tak my si ji vlastně nějak vyhledáme, najdeme ten jejich standard, to jejich značení, to jejich velikostní tabulku a převedeme to do nějakého našeho standardu a uložíme to k nám. Ale tohle to by v budoucnu mohli dělat i výrobci přímo. A jak si to může implementovat ten e-shop, tady tu vaši službu? Velmi jednoduše, buď když funguje na nějaký platformě, která to podporuje, tak si to prostě zapne a jediný princip je ten, že si v databázi vlastně najde ty velikostní tabulky, které odpovídají tomu sortimentu, který prodává. A pokud má nějaký vlastní řešení, tak si to musí implementovat, nicméně je to poměrně jednoduchý, je to tak jako na úrovni asi Facebook like buttonu, který chce umístit na detail produktu. Mluvil jsi o těch platformách, které už to mají integrovaný. Můžeš říct, který to jsou? V tuhle chvíli ShopTet, e-shop rychle, Shopero, Fastcentric se řeší. To je asi všechno, co dám takhle z hlavy. Já si myslím, že ty hlavní jsem řekl. PrestaShop je open source, tam máme modul. No, takže je to tak, že už se snažíme pokrývat víceméně jakoby na tom českém trhu asi většinu. Jo. Jaký máte ohlasy? Ohlasy jsou samozřejmě velmi pozitivní a jde hlavně o to, že e-shopy velmi rychle po tom, co tu službu spustí, pociťují jednak zvýšení konverze, takže ty zákazníci přestanou odcházet v tom momentu, kdy si mají vybrat velikost. Takže taková klasika, prostě já si vyberu něco, co se mi líbí, ale musím začít řešit, jakou velikost a v tu chvíli spoustu prostě těch zákazníků odejde. Takže tohle to se odbourává a druhá věc je, že zároveň se snižují významně vratky z důvodu špatně vybrané velikosti. Což samozřejmě fashion e-shopy jako hodně trápí a v tomhle tom směru my jsme schopní hodně pomoct. Kde jste vzali inspiraci tady na tu službu? Funguje něco podobného v zahraničí, nebo to je úplně... Funguje něco podobného ve smyslu tom, že řeší podobný problém, ale řeší ho jinak. My máme jako unikátní koncept zejména s tím, jak pracujeme se zákazníkem a e-shopem. To, že umíme doporučovat nejenom pro toho, kdo kupuje, ale taky pro někoho druhého. Jakože vy, když si založíte profil, tak si tam můžete přidat rodinu, kamarády. Aha. A když nakupujete někomu dárek, prostě klasicky, kde v těch velikostech tápete ještě o to víc samozřejmě, tak není problém si nechat doporučit i pro ně, což je unikátní.
a zároveň ten koncept právě toho spojení od prodejců nebo od výrobců přes prodejce ke koncovému zákazníkovi je unikátní. Takže to je to, že to sice existuje, ale ne, ale jako my máme to řešení unikátní. A to, jak jsme na to přišli, bylo jednoduché. Já jako nakupuju na internetu hodně, snažím se nakupovat na internetu v zásadě všechno, protože je to prostě pro mě daleko pohodlnější. Ale u toho oblečení jsem měl vždycky tenhle ten problém, že prostě vůbec netuším, jakou velikost vybrat. Takže vlastně s tím jsme přirozeně objevili tenhle ten problém a řekli jsme si, že musí existovat nějaká cesta, jak ho prostě vyřešit jednoduše. Prima, chystáte teda i nějakou expanzi do zahraničí, když to je vlastně unikátní řešení? Určitě. Teďka tenhle rok máme jako ještě v plánu, že jsme spíš v České republice, kde se snažíme jako získat významnější postavení obchodní a příští rok chceme zahájit intenzivní expanzi. Teď mě napadá, jestli třeba už víte o nějakých velkých e-shopech, který to mají nasazený, typicky Glammy, Shopelike, jestli tam se už tím můžou zákazníci potkat? Určitě, zákazníci se můžou potkat. Teďka třeba v poslední době integrovaný... Pověz. Český Desigual, potom hodně ty skate shopy, Boardstar, Snowbitch. Skate Praha je tam. Pak nějaký ty s těma botama, protože to funguje i na boty, to jsme možná nezdůraznili. To je důležitý. Takže Běh Shop, Slim je tam. Běh Shop jsem chtěla přesně říct. Teďka ten different je, aby ten, nevím, jestli se si říkala. Mm-hmm. Jo, tak ten je velmi zajímavý, no, podle nás. Bezva, tak jo, tak já vám moc děkuji za představení. Myslím, že to je fakt velká pecka. Budeme se těšit. Díky. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.